today. Slyšíš mě, jo? Jo. Pozor, v prvním retardéru před horní byl vylitej Freddy, jak je tam před ním trojuhelník, tak jenom pozor. Jo. A 44, jo? Jo. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, jeď. Pravá jedna, do pravý dvě. Pravá jedna, do pravý dvě. Za ní 30, pravá dvě. 50 vidíš. Pravá dvě, 50 vidíš. A pravá jedna, do levý pět, brzda. Brzda, pravá jedna, do levý pět, bordel. 30, pravá 3. Pravá 3. Za ní 100, horizont. 100, horizont. A pravá 3, do levý 2. Pravá 3, do levý 2. Pravá 3. Do levý 2. Váže levá 2. Váže pravá 2. Levá 2, váže pravá 2. A horizont 50, brzda levá 5, do pravý 5, bordel. Horizont 50, brzda levá 5, dole pravý 5, bordel. Horizont levá 4, horizont levá 4, do pravý 4. Do pravý 4, váže levá 2. Z toho brzda levá 3, váže pravá 4. Odboč. Z toho brzda levá 3, váže pravá 4, odboč. Levá 1. 150 vidíš, levá 1. A do pravý 2 a utáhne 4. 70. Pravá 2, váže levá 1. Váže levá jedna, pravá dvě, váže levá jedna. Do pravý jedna, do levý jedna, pravá jedna, do levý jedna. A za ní horizont pravá dvě, váže levá dvě dlouhá. Horizont pravá dvě, váže levá dvě dlouhá. Levá dvě dlouhá, za ní 100 brzda pravá 7 na jeď. 100 brzda pravá 7 na jeď. Levá 3, šoto řeš. Z toho levá 3. Z toho levá 3. A za ní je 70, levá 1. Do pravý 2, dlouhá, utáhne 3, 4, bordel kope. Levá 1, do pravý 2, dlouhá, utáhne 3, 4, bordel kope. Jedna utáhne 4. A levá, váže levá 1. 30, pravá 2, brzda, levá 5, bordel kolej. Pravá 2, brzda, levá 5, bordel kolej. Horizont váže horizont. Za ní levá 1. A 50, pravá 3, srovnej kap. 50, pravá 3, srovnej kap. Váže levá 1. Levá 1 a 50, brzda levá 2. Retarder bacha, zprava. No tady je to, jo, jo. Retarderu přímo. Pravá 3, do levý 3. Pravá 3, do levý 3. Do pravý 2 drž. Do pravý 2 drž. Do levý 2 dlouhý drž. 80 vidíš. 80 vidíš. A za ní je horizont. Do levý 2 rychlý. Horizont do levý 2 rychlý. Pravá 3. Pravá 3. Váže levá 3. Do pravý 3.
Váže levá 3, dopraví 3. Pravý 3. A za ní levá 3, 4. Levá 3, 4. Do 30, levá 5, bordel. Dopraví 7. Levá 5, bordel. Dopraví 7. Váže levá 1. A 50. Pravá 2, kope. Do levý 3, 4, dlouhý. Pravá 2, kope. Do levý 3, 4, dlouhý. A za ní je levá, levá. Levá 2, dopraví 3 přes horizont, brzda pravá 5, odbočůská bordel. Pravá 5, odbočůská bordel. Levá 2, váže levá 3, úzká neřeš, dopraví 3 kope, levá 3, úzká neřeš, teď bude dopraví 3 kope. Horo, vlásenko, úplně kope, levá 1, dopraví 5, dopraví 4, ne, do levý 4. Měl chyby do píči, ty vole. Horizont levá 1. Dopraví 2, 30. Dopraví 2, 30. Levá, pravá 3, ty vole, já jsem se ztratil. Horizont 150, lásenka. A za ní horizont pravá 3. Zavuhne, vole. No, dlouho je pravá 4, ne, do levý 4. Se uhni, už. Pravá 4, do levý 4. Horizont levá 1, 30 pravá 2, do levý 5, do levý 1, 5, do levý 1, utáhne 5. 30, pravá 1,50, vidíš, brzda retarder zabalí. Do pravý 3. Levá 4, ne, do pravý 5. 30, levá 4, do pravý 5. Levá 4, ne, do pravý 5. A za ní je do levý 2. Do 50, levá 5, odboč. 30, pravá 3 přes horizont. Dobře, 30 pravá 3 drž, sorry. Dopraví 4, 5. 30 levá 2 na horizont. Váže pravá 3. Pravá. 30 levá 2 na horizont. Přáhrá o gumy docela. Jo. Jo. Horizont. Levá 2 dlouhá, váže pravá 3 na šoto. Levá 4, dopraví 3, kope. Levá 4, dopraví 3, kope. Horizont pravá 2, 300 vidíš. Horizont pravá 2, 300 vidíš. A brzda retarder zleva. Ještě. A teď. No, už jsou taky ořátý ty brzdy, vole, jo, docela, takže... 100 vidíš, levá 1. Za ní je 50, brzda retarder zleva. 100 vidíš, levá 1, za ní je 50, brzda retarder zleva. Z toho horizont pravá 3 dlouhá. Horizont pravá 3 dlouhá. Do levý 40. Řeš. O, ty vole, škoda, že vole jel před náma ten vole, to byl sedlák, ne? Jo. Ty vole,